Já vás vítám u dnešního videa a dnešní video bude trochu speciální, protože bych vám chtěla poděkovat za 100 odběratelů. Teď někdo řekne 100 odběratelů, že to skoro vůbec nic není. Řeknu vám to takhle, pro někoho, kdo natáčí videa jenom jako svůj koníček, nevěnuje se tomu nějak jako ostatní, že prostě z toho mají další práci. Ale má to opravdu jenom jako koníček, tak pro někoho takového je 100 odběratelů docela i dost. Ano, ono jich tam teďkon už není 100, ale nějakých 136, dobře, no, ale já jsem prostě nevěděla, co bych natočila. Furt se nad tím přemýšlela, až najednou jich tam bylo 136 a nějak jsem to trochu popásla, no. Ale rozhodla jsem se udělat video, který myslím, že se asi už neobjeví na tomhle tom kanále, protože i překecat sestru k tomu, abych ho vůbec mohla teďko natočit, bylo hodně těžký. A to sice skladování kosmetiky mojí sestry, od který jste si fakt hodně psali. Takže nevím, začneme jako první tady. Tady je sestřina sbírka sprcháčů, šamponů a řekla bych, že asi to bude tak všechno. Prostě to ostatní má někde. Pokusím se se sestrou udělat ještě tady sbírku jejich sprcháčů, protože těch tady má fakt úplně hodně. Omlouvám se za to, že to není tolik vidět, ale je tady prostě tma. Tady jsou nějaké šampóny, co vidím. Tamhle vidím i snad peeling. Nevím, má tady toho fakt hodně, jo, fakt hodně. A tak, tady hned ze začátku vidím Fáčko, Dermacol, Oriflame, zase další Dermacol. Tohle je taky Oriflame, ten velký, tohle z toho. Today. Co to máme tady dále? Teď jsem tam šáhla na pavučinu, fuj. Avon, myslím, že zase další Dermacol je tam, vidíte vzadu, tam je spoustu Dermacolů. Opravdu, a pak tam jsou od Sienu takový úplně gigantický, prostě ohromný, fakt obrovský sprcháče z XXL týdne. No prostě ona jich má spoustu, já bych to vzdělávala několik let. A myslím, že ona to bude, jestli to někdy vzdělá, tak to bude trvat tak nejmín 10 let, protože jako koukněte se na to, jo, to není možný tohle. Tak, přesunuli jsme se v té skřínce vejš a to sice tady má sestra asi takovou jakoby denní spotřebu, nebo jak to tak říct. Vidím tady nějaký vůně, nějaký rtěnky, tady ty dvoufázovky od Dermacolu. Tady jsou nějaký malinký sprchače. Ona popravdě řečeno toho má tolik, že asi neví, jak to rozstřídit nebo kam co dát. Tady to, tady toto si plánuju taky jednou koupit. Balea, tady ten krém, prostě ten kokos, vanilka, to voní úplně nádherně. Ona už to má skoro potřebovaný, to ale hodně leký. Tady jsou taky nějaký další tělový mlíka, nějaký vody a jo, to je sprchač, sorry. No, deodoranty a prostě to, co asi potřebujete denně. No a pak se dostáváme zase tady taky svíčka a tady jsou takový jakoby denní potřeba, prostě co tak jakoby denodenně potřebujete. Tohle to má nad postelí, prostě všechno možný. OK, jdeme dál. Tady má se, ona tu přede mnou schovala, si myslela, že to neuvidím. Nějaký věci, které ještě asi nerozstřídila. Tady má nějaký taštičky, nevím, co v nich je. Kouka, jako, tady má paletku, kterou mám já taky od... prostě taková ta paletka, do které můžete dávat monostíny. Tady je asi neroztříděná kosmetika, všechno možný. Z kraje tady vidím Sephora u brousky, myslím, že to si teď nějak nedávno kupovala. Pak tam vidím nějaký masky, nějaký krémy. No, toho je tady hodně, opravdu. Ona asi už, nebo jí už možná došlo místo, kam to dát. Tak, a tady jsme u toho, co má tak jakoby na stole, tak na stole samozřejmě zrcadlo. To je u mě taky, ale pak má tady ty krásný košíčky z Lidlu. Škoda, že já jsem si je debil nekoupila, když je tam měli. Protože jsem si tak říkala, ježiš, v Lidlu se mi tam nic nevešlo, ale jako když teďkon to u ní vidím, tak proč jsem si to nekoupila?
tady v hrnečku má, ježiš, on je prostě, já jsem myslela, že já mám opravdu hodně make-upu, ale ona ho má o hodně víc. Jo, ona má tady všechny matný dermakolky, tady vidím, co to tady je, nějaký rýmelky, zase nějaký dermakol, zase dermakol, tady jsou prostě všechny jaký, všelijaký možný rtěnky. Tady vedle, tam bych řekla, že tam budou asi nějaký to, co tak denodenně používá v tady tom malinkým. Tady vidím nějaký ten lesk, krém na ruce, tady vidím dva pudry. Tady ten už, ten už to vypadá. I když jako, já mám co říkat, ten můj je taky docela dost používaný. Další vidím tady zase lesky, tortěnky, no, ono toho má fakt úplně děsně moc. Tady v tomhle tom jsou uchošťoury a pod tím jsou dole ty tamponky. Tak, tady je něco taky zajímavého. A to sice tady jsou její paletky. Tady vidím NYX, tady jsou snad všechny Too Facedky. Tady Chocolate Gold, to vidím tady. Ježíš jaká, tady na jakou to šahám, Semi Sweet. Tady je taky Too Faced, vidíte. Tady je nějaká maska. Tady něco padá. Nevím, co tam je. Tam jsou všechny její štětce. Tak řekla bych, že tam budou všechny štětce. Předtím jsou tady dva make-upy oba od Rimmelu. No a jak tak koukám, tak tady to bude asi takový její skincare košíček. A tady vidím sice Garnierku, micelárku, Garnier odličovač, Garnierku, další micelárku. Od Clarins tady ten olej Nartit, který ona prostě zbožňuje. Od Elie tady je nějaký matující krém pod tím, co tak tam vidím. Už nemůžu mluvit, co toho ona prostě má. Tady vidím nějaký balzámy Narty, jak se tomu říká, tohle to je od Lush, je to zelený, ten scrub Narty, no jsem si nemohla vzpomenout. Krém tady vidím od Sephory, tady je nějaký, asi od Avonu, jo, Avon voda, tady je nějaký Playboy. Tady jsou ty naše slavné trhací pásky na nos, který obě zbožňujem. Odličovací. Ježíš, já jsem zapomněla to slovo. No, ubrousek, já nevím. Tady má asi kalíšek na ty, na masky a štětec. Tyjo, no teda. Tady koukám, že má v tady ty pumpičce od Dermakolu od Maidla. Já jsem si říkala, proč to po mně chce. Tak tady má asi nějaký krém a tady asi nějaký deodorant, který teď používá. Tak, ona má ještě, abych se to pochopili, tak ona má takovou skřínku z IKEA. Myslím, že to není takový ten, ježiš, jak se strašně moc prodával, tohle je taková spíš zmenšená verze. A nebo možná to je ono, nevím jistě. Má to takhle dva malinký šuplíky a dva velký, myslím, že už se tohle to neprodává. Mně osobně to nevadí, mně by se to tam taky asi nevešlo. Ale jí se tam absolutně vůbec nevejde. Tak, tady koukám, že jsou všelijaký možný masky. No, trochu jít se jí tady pohrabem. Tady je nějaká kapsička, taky narvaná maskama. Tyjo, ježišmarja, tyjo, takových masek. Hulka, tyjo, můžem se maskovat asi 100 let. Tady vidíte, tam jsou taky samý masky, všechno možný. Ty bláho, ona normálně, já spotřebovávám opravdu docela dost, ale jako na... Tady nějaký limitovaný edice teďko masek, tyjo. Ona toho má fakt úplně hodně. Nevím, jak se tady má tohle, to radši ani nechci vědět. Prostě ona je takovej můj zásobovač. Když mě něco dojde a extrémně nutně to potřebuju, tak můžu přijít sem a si tady něco vzít, vyzkoušet. Je, teď se mi to tam nevíde. Tak, to byl první šuplík. V druhém šuplíku bych řekla, že jsou takové věci na odličování. Vidím tady nějaký štětce, asi nějaký bejvalý štětce, co se jí asi moc nelíbí, nebo nevím, je má tak schovaný. Houbičku tady vidím, nějaký kalíšek, tady jsou tamponky, další tamponky na odličování, uchošťoury, zase nějaký odličovací. Tohle je prostě asi šuplíček o odličování.
Tak jdeme dále. No, tak řekla bych, že tady se asi schovává její sbírka deodorantů, jestli někdo znáte to video, jestli jste ho viděli. To bude přesně tady. A vidím tady i balzámy na ruce. Opravdu hodně krémů na ruce. A tohle to je na vlasy nějaká kůra. Co to tu ještě máme? Nějakou vodičku. Asi do zásoby tady ten odličovací záležitost od Garnieru. Další krémy, no teda jako... další krémy. Já bych řekla, že ona asi něco používá vždycky chvilku, protože tady ten je docela trochu používaný, tady ten taky rozpoužívaný. Jo, takže bych řekla tenhle ten taky, že ona něco používá vždycky chvilku a pak zase používá něco jiného. To já to mám jinak, já to prostě musím dopoužívat a pak teprve začnu používat vždycky něco jiného. A co tak koukám, tak tady je zbytek její sbírky těch sprcháčů. Ono je to trošku, ještě by se tam dalo trošku jít, že ono je to, tady to je taková blbej. Tady jsou prostě ještě sprcháče, nějaký houbičky a koukám tady do zásoby garniérky. To prostě na ní já fakt nemám, protože jako tady dole, co tak vidím, tak tam jsou ještě nějaký v těch kufříčkách všelijaký možný make-up a tak dále. Takže jako moje sbírka je oproti té její docela dosti ubohá. Až na to, že ona to... prostě asi toho má tolik, že už to nemá kam dávat, bych řekla. Potřebovala by nějaký větší nábytek. Jako, to mě docela sere, že jsem si tady to nepořídila. Teďkon by se mi totiž hodilo někam dát laky, protože se mi nikam nevejdou. Ta moje krabička na laky už je úplně narvaná. Tak to by bylo všechno. Jak vidíte, ségra asi nakupuje o hodně víc než já. Což je teda zajímavé, no. A nebo možná nekupujem spolu, ale vždycky já si beru jenom to, co opravdu svým způsobem už dopotřebovávám, nebo tak. A ona bere asi tak jakoby do zásoby, no. Nevím, jestli jsem na něco zapomněla, update tady toho videa asi nebude pěkně dlouho, protože tohle, jak jsem vám řekla na začátku, tohle to byl speciál. A možná, až se dostaneme na 200 odběratelů, tak udělám další speciál, který nebude to její skladování, protože to by bylo divný, kdyby byly dva stejný speciály za sebou. Ale víte, co jiného udělám? Objednám ty hnusný jelly beans a uděláme jelly beans challenge. Jestli ji překecám k tomu. Ale to ne, dřív musíme mít aspoň 200 lidí. Do komentářů dolů mi napište, jestli toho máte ještě víc než ségra a já dohromady. Tyjo, jestli se někdo takovej najde, tak to bude fakt dobrý. Napište, jestli chcete i nějaký video se sestrou třeba o sbírce jejich sprcháčů, protože ta je fakt obrovská, jo, ta sbírka, to jako... Řeknu to takhle z hlavy, prostě jenom tak, co jsem tak na to koukala, tak minimálně tak 30 sprcháčů tam bude, jo. Protože to je fakt úplně gigantická sbírka. Mějte se hezky a ahoj!